Ahoj, já jsem Koblin 123 a vítám vás u prvního videa z Minecraftu na Game Teamu a jsem tady společně s bráchou Loklem. A on teďka někde hraje, takže... Počkejte, hned jsem tam. Já jenom... Chvilku počkej, brácha, já jenom jsem na lobby a hrajem na Game Teamu. Akorát, že se mi to tady seká, protože nemám 1.8. 1, no. Jsem tady. Vidíte, tady soutěžový IP info na našem Facebooku. Takže... A jestli se vám toto video bude líbit, tak dejte like. Napište, jestli chcete, aby jsme pokračovali. Hele, kde seš? Pojď, dej... Na co půjdem? Tak půjdem na... Mně to napadlo na Onshot třeba, nebo na Counter Strike. Tak Onshot. Jo, a dneska možná bude ještě jedno video. Bude to ze serveru Craftmany nebo ze Survival Games. Když mi dáš to IP. Jo, to je zase fakt, jemu si nějak musel restartovat komp. No, nějaký Denis drobnej mi ho restartoval. Jo, tak jsi tady Takže nějaký... mu poděkujte. Jo, jsem tady, čau. Tak to je můj brácha. Tak pojď za mnou. Já jdu. Je to z mýho pohledu. A na Craftmany, jestli si myslíte, že tam je ještě Onshot, tak není. Ho zrušili. A Půjdem tady sem na... Onshot první. No vidíte jo. Jsi tam? Jo, jsem tady. Jo, tak já taky. Ale nevidím, kde seš. Tady, vedle tebe. Počkej, mně se to laglo. Ježišmarja. Má horší kom totiž. Vypadá to, že to bude bez Dobrý. Loklena. Čus Loklen. A víš, co se tady Jo, a dělat, budu... brácho? Když dvakrát skočíš, tak ono tě to vyhodí. To je dobrý, co? A jestli se vám video nebude líbit, tak dejte odběr. Ne, tak dejte dislike. A jestli se vám opravdu strašně bude líbit, tak dejte... Filo, dej lomeno kill. Lolo. A to už se hraje, víš. Kurňa, tyjo. A kill. Mně se to láglo do prdele. Pardon. A nebudem mluvit prostě, to bych zavedl jako pravidlo. Někdo nad bez cílí, to jsem já, víš. To jsem... Útok, ale dobře, já to umím střílet, akorát, že to zabijím. VIP tady ten, co má ten? A ještě ve mně, že tady pořád někdo hackuje, že tady pořád lítá. To jsou to bugy, nebo... Jako třeba tamhle ta holka. A tamhle Loklen. Jo, někoho jsem zabil. A tamhle Loklen. Jo, killnul jsem Loklena. Kill. Já tě tam viděl, takový chudáček. Dobře, a teďka. Kurňa. Ty zabíjej, co? No, tak se koukni, já jsem třetí. Ty jsi kolikátej, co? No, krátej, já nemám žádnej kill. Mně se dneska prostě nedaří, ty vole. No, ale bacha, ty VIPči mají železný meče, takže mě takhle zabijou. Na mě jdou všichni, ty vole. Na mě taky. No, to se nedá ani hrát.
A můj kanál je Koblin 123 a jeho je... Jakže je tvůj? Já ho ještě nemám. A jo vlastně. Takže to bude na mém kanále. Já nevím, kolik dáme her, ale asi jeden. Ale už mám jeden. A kdy dáme víc her. Půjdem do nich. Taky nevyhraju. Já mám lagy, ty vole. Jako na serveru jsou lagy. Kill. Kámo, já se tady kill. Mě zase zabili. Kámo, zde úplně na levém místě. A kdyby něco, tak já jsem chtěla jenom říct, že já jsem strašně nadšený, že mám ten kanál, že mám Fraps. Tak jdeme třeba přesně na něco jiného. Na Counter Strike, ne, na to ne. Sorry za to sekání. Je to důvodem, že nemáme 1.8, ale my máme 1.7.5, takže promiňte, že se nám to Jo a bude i pozvánka na ten server, takže IP dám do popisku. Takže my se s váma asi loučíme. Ne, ty vole. Jo, brácha, my se s váma loučíme, tak ahoj. Ještě chci vám jenom něco říct, že já poprvé... A náš Skype můj je Skype Filip.Lamat4 a jeho Skype je, a jeho Skype je nějak, jak to? Matej Lamač. Jo, Matej Lamac, no. Tak já jsem vám chtěl jenom ukázat, že už mám Fraps, tak ahoj.